Tak Ádo, nějaké chcete vzít do další sezóny? No já myslím, že budeme pokračovat ve starém duchu a obhajoba a 10 litrů rumu je na spadnutí. Tým na hraně, to ten dokument bude. Se těším, co říct, ale už to nevím. Jsem pyšný na tým. Jsem pyšný a zaslouženě jsme dokázali nemožné. Ale je to všechno díky fyzičce a tréninkovému procesu, který vlastně tady převládá. Takže příští rok přitvrdíme, aby jsme pozice uhájili. Já si myslím, že to je samozřejmě o týmu, jako tým jako tady táhne za jeden pro vás a je to náročné jako soustředění, které provádíme, jako, které jsou, když někdo myslí, jsou to opravdu náročné dávky, někdo si myslí, že tam jezdíme dělat něco jiného a tým ukázal svoji sílu a myslím, že každý viděl, o kolik bodů jsme to vyhráli a tím myslím, že to je naše devíza do dalších sezon. Prostě. Děkuju. Malý prohlášení nějaké, já jsme už tady zadou dali. Jako. Já bych chtěl poděkovat Kahanu, zvlášť jednomu hráči, který nás podržel v této sezóně. Velice byl vyhlášen nejlepším hráčem této sezóny. Radim Šurny, to bych chtěl vyhlásit jako fakt, že nás podržel, ale stejně si myslím, že to obdržel tu cenu nepravem, protože já si myslím, že tu cenu měl dostat Adam Pavlík. Kolan mistr. To je vše? To je vše. Jeba do ostrovský zamře. Radím? Já jsem tu, no. Budu pokračovat. Co chceš po mě? Ještě smlouvu na Nějaké vyjádření nebo co? Závěrečný souhrn sezóny. To je moc narychle, než jsem připraven na to, vole. No, Já mi 5 minut, vole. Ale já jsem to neviděl, oči, já jsem to neviděl. Já jsem to viděl, Já jsem to viděl, to neviděl. Co bych řekl, to se to je. Oči, tak to je prostě zakahán toto. To je zakahán, nevím, co mám říct víc, jakože. Jsem rád, že mám takhle spoluhráče. Zkus tu mediální kachnu, co napsal na to. Byla čistá pravda, Co vole. kanec? Pohled z brány. Kahan pičo. Ne, se naposledy. Nezávislý fanoušek. Jo, já myslím, že to bude jenom lepší už. Soustředění bude. Pojď, já se vás nebudu jít ptát, co chcete? Já se vás nebudu ptát, ne? Nějaký, Tříminutový rozhovor. nějaký proslov pro Kahan? Už se ptala, já už nevěděl, co mám říkat. Gratuluju, vyzval co říct. Zasloužili jste si to. To je vynikající. Co ty, jakožto fanoušek? Máte trička přichystaná? Kahan to asi zasloužil. Ale dám bych chtěla. No, přeji. Kde máte dárky? Ne, bude říkám jako co vymýšlíš. Okay, nemám ještě žádnou faninku, nemám na proslov. A co bys si chtěl slyšet? No, Že Kahan je mistr? že jsme nejlepší úplně. Ale nemůžeš mě brát tak zblízka, jo? No to už blíž nejde, já se to snažím oddalovat, abych to Já tam jako měl. nejvěrnější faninka jsem šťastná, že Kahan vyhrál. Hlavně jsem šťastná, že můj miláček vyhrál nejlepšího hráče, i když mu tu chybí A. Každopádně, Největší faninka je Verča. no, tak to je v prdeli, tak to vymaž. Kurva, tak jsem v prdeli. Bo já nejsem Verča, tak to je v prdeli. Libor mě teď zazdil. Ale Verča nemá... Starý, to si zazdil, jak je teď moderní. Ale zas víš jak, Verča nemá triko. Nemá, no. Narovnej ho. Tak ale protože Narovnej Verča ho. si nezaplatila 160 korun. To není jasné. A já jo. Dobrý, je to tam? No. Ale jo, dobře. Gratulace mistru. Chceš slyšet něco rozumného? Zeměpis neví potíž rozumného. Hoši, víte, někdy budeme mít nějaké stránky. Co to je? Počkej, ty myslíš jako, že nějaké na... No, do časopisy si budete vydávat jako Dilton. internetu? Nebo něco takového? To jde mimo mě, takové věci, technické. To tak možná bude manželka. Horis, nějaká gratulace mistrům? To už bylo. Neboj, bude to na netu. To už bylo, to stačí. Ale veřejně nebylo. Jako pohárům, jo? No tak my jako gratulace pohárům tady, jo? For congratulations. Děkujem.